Kronika obce Rašov. Zápis za rok 1933. Počasí normální, zima průměrná, sněhu též dosti před Vánocemi i po nich. V druhé polovici ledna byly neustálé mlhy, což mělo za následek narůstání jinovatky. Ta pak i v této době natropila mnoho škod, jak na ovocném, tak i na lesním stromoví. Místy zůstaly v lese ojedinělé stromy, jinde zase polovina přeměněna ve zlomce. První jarní bouře zaznamenává se dne 17. března, která přišla neočekávaně a s kroupami, které v té době ještě nedělají starosti zemědělcům. Jarní práce započaly v polovině března a příznivé počasí jim přálo, proto byly v krátkém čase skončeny. 22. března konána volba zástupců obce do zdejší místní školní rady. Zvoleni byli Buchta František, Krejčí číslo 43, Brodecký František, Kovář číslo 2, Kučera Alois, rolník číslo 33, z Rašova. Obec Zhoř navrhla Adolfa Vejplachu, Krejčího ze Zhoře. Členové tito sešli se ke schůzi 3. dubna a zvolili předsedou Františka Brodeckého. 23. až 24. května kolem půlnoci vypukl z neznámé příčiny požár v usedlosti Bohumila Češky, rolníka v čísle 9. Úsilím místního hasičského sboru podařilo se oheň lokalizovati na hořící objekt. Shořela stodola a kousek kůlny pro dřevo. Škoda byla částečně kryta pojištěním. Prochladnější počasí v jaru i v létě upozdilo se i zrání obilí, takže žně započaly až v první polovici srpna. Úroda obilí průměrná, ale ovoce skoro vzácné, což se přičítá následku jinovatky, jež v zimě řádila. Podzim dosti příznivý pro sklizeň bramborů, setí a ostatní práce. Koncem září přišla náhlá bouře slijavcem a hromobitím, která netrvala dlouho a toho roku byla již poslední. Ceny obilí se nezlepšily. 1 metrák pšenice 110 korun, 1 metrák ječmene 70 korun, 1 metrák žita 65 korun, 1 metrák ovsa 50 až 55 korun. Zima mírná, sněhu málo, což mělo za následek vyhynutí ozimů, takže se museli některé i z jara zaorati. Díky obětavosti občanů naší obce nám bylo zachováno písemné svědectví o minulosti a dění v Rašově a okolí. V téměř stoletém období se na zaznamenávání údajů do kroniky podíleli archivními zápisy následující kronikáři. Od 6. srpna 1924 do roku 1933 řídící učitel Karel Mazáč. Od 1. ledna 1957 do roku 1962 místní rodák František Vojta z čísla 25. Od roku 1963 do roku 2012 místní rodák Josef Buchta z čísla 8. Od roku 2012 do roku 2015 místní rodačka Josefa Buchtová z čísla 8. Od roku 2015 do současnosti místní rodák inženýr Pavel Buchta z čísla 7. Všem výše jmenovaným kronikářům a občanům obce Rašov patří obdiv a dík za jejich dobře odvedenou archivní práci. Kroniku přepsal roku 2002 a namluvil roku 2022 Dušan Kalášek.